Začíná magazín U nás v kraji. Pojďme se podívat na stručný přehled reportáží. Kraj pořídí dalších 5 nových vlaků. Na všech jihočeských tratích už tak budou jezdit moderní elektrické soupravy. Představitelé Jihočeského kraje v pondělí dopoledne slavnostně přijali mladé handicapované sportovce, účastníky letních evropských her ML Open. A na transfúzní stanici Českobudějovické nemocnice přijel celý autobus vojáků z Bechyně. Řada z nich darovala krev poprvé. Moderní elektrické vlakové soupravy budou v příštím roce jezdit na všech jihočeských tratích. Ke stávajícím 14 Regio Panterům kraj pořídí dalších 5 takových vlaků. Kvalita železniční dopravy na jihu Čech se tím opět výrazně zvedne. Maximální komfort, vyšší rychlost, pohodlí, bezpečnost a energetická šetrnost. Ke stávajícím 14 moderním vlakům přibude v příštím roce dalších 5 takových souprav. Ve čtvrtek o tom na svém zasedání rozhodli jihočeští zastupitelé. Jsem přesvědčen, že ta dohoda, kterou jsme udělali, je velmi dobrá. My lehce budeme muset navýšit tu částku, kterou platíme za tu dopravní obslužnost, ale ono se do toho v tomhle roce také promítá ta inflace, ta zvýšená cena energie a v rámci toho je to navýšení opravdu minimální na to, že sem dostaneme prostě 5 nových moderních souprav a znovu říkám, už budeme mít všechny pod moderními vlaky a taky je třeba říct, že kdybychom my nekoupili tyhle ty vlaky, tak naprostá většina krajů o ně velmi usilovala a stála, takže to, že se nám podařilo je vyjednat do jižních Čech, považuji za velký úspěch. Bezbariérové elektrické soupravy jsou plně klimatizované. Elektrické zásuvky a Wi-Fi připojení je tu samozřejmostí, stejně jako celá řada dalších moderních prvků. Regio Pantery nahradili už v minulých letech zhruba 3/4 klasických souprav z počátku 90. let. Teď je budou moci jihočeši v kraji využívat na všech našich tratích. Teď uzavíráme smlouvu s Českými dráhami, který budou tyto soupravy nakupovat a budou zajišťovat pro naše cestující to nejlepší, co může být v rámci 21. století, jak se říká. Kdy budou nasazeny těchto 5 souprav by měly být nasazeno nebo mělo by být nasazeno během roku 24. Pro pořízení nových vlakových souprav pro Jihočechy hlasovalo na čtvrtečním zasedání zastupitelstva 38 z 44 přítomných zastupitelů. Větší komfort pro cestující vlakovou dopravou nepodpořili akorát zastupitelé z řad Pirátů, kteří z naprosté většiny byli proti. Představitelé Jihočeského kraje v pondělí dopoledne v budově Krajského úřadu v Českých Budějovicích slavnostně přijali mladé handicapované sportovce, konkrétně účastníky letních evropských her ML Open, kteří reprezentovali Jihočeský kraj. Letní evropské hry handicapované mládeže ML Open se stejně jako každý rok konaly v Brně. Letos se uskutečnil už 12. ročník tohoto jedinečného projektu, kterého se samozřejmě zúčastnili i mladí sportovci z Jihočeského kraje. Právě ty v pondělí slavnostně přijali představitelé kraje. To, že se tady potkáváme, je naše ocenění toho, jak se k tomu staví. Ke svému handicapu a všichni chceme totiž už dlouhodobě, i když vyhlašujeme třeba jihočeského sportovce roku, aby handicapovaní sportovci byli bráni především jako sportovci. A myslím si, že i tahle akce to potvrzuje. Sportovci z Jihočeského kraje pravidelně reprezentují na evropských hrách a jezdí jich přes 30 celkem ze 3 organizací, takže máme z toho velkou radost. Účelem slavnostního přijetí bylo oceněním mladé talenty dál motivovat ke sportovnímu snažení a zároveň poděkovat i jejich doprovodu, tedy učitelům, sociálním pracovníkům a trenérům za to, že se jim tímto způsobem věnují. Bez nich by to vůbec nešlo. Ale moje zkušenost je taková, že právě handicapovaní spoluobčané a nejen sportovci, ale ti o to víc, stojí o to, abychom je brali jako rovnocenné kolegy, spoluobčany, právě i rovnocenné sportovce a to se tady dneska bude dít. Jihočeši každoročně dominují hlavně sportům, jako je boče, atletika, lukostřelba, cyklistika nebo běh. U nás jsou ty děti všichni úspěšní, ale Jihočechy musím vypíchnout, že opravdu těmto jde úžasně. Letos námi zavedli nový ukázkový sport, jako je přehazovaná, no a v té jsou excelentní, takže skvělý. Vyhrál jsem tom boče, hlavně jsem viděl tady ty dnešní dva
tady ty medaile a hodně mě to hodně bavilo a chtěl bych jsem se těšit a těším se na příští rok ještě. Sportovci se všemi typy zdravotního postižení ve věku od 10 do 26 let, ale závodí i v zimních sportech. Už druhý ročník zimních her pro handicapované mladé sportovce se uskuteční od 31. ledna až do 4. února. Konat se budou v Českých Budějovicích a na Lipně. Naším tradičním místem je ski area Lipno, kde jsou různé lyžařské sporty a novinkou toho druhého ročníku bude, že chceme zavést i nový sport, to bude parahokej a ten bude tady v Českých Budějovicích. Měli jsme tady 0. ročník, první ročník a už se bude chystat druhý. Pomáháme tomu, jsme rádi, že se to tady na Lipně podařilo zahnízdit. A myslím si, že tahle akce pravidelnost i s přesahem třeba do Rakouska má prostě smysl. O medaile budou soutěžit sportovci z České republiky, ze Slovenska, Polska, Maďarska a nově i z Albánie. Transfuzní oddělení Českobudějovické nemocnice bylo ve čtvrtek plné uniforem. Krev přijeli darovat vojáci 15. ženijního pluku Bechyně. Řada z nich tu byla poprvé. Daruj krev, zachráníš život. Českobudějovické transfuzní oddělení má přes 9 000 registrovaných dárců, ale stále potřebuje další. Českobudějovická nemocnice si velice váží již dlouhodobé spolupráce s ženijním plukem Bechyně. Opět nás dnes navštívili, především to byli prvodárci, za což velice děkujeme. Tentokrát přijeli vojáci hromadně autobusem a řada z nich absolvovala vyplňování formulářů, pohovory a vyšetření nutné pro prvodárce. Vymysleli jsme hromadné darování krve na podporu Českobudějovické nemocnice a tentokrát jsme tady podruhé. Určitě to smysl má, protože nemocnice nebo populace nám stárne, takže odpadají vlastně pravidelní dárci, už nemůžou darovat díky nemocem, věku a podobně. A těch mladých je málo, tak je fajn, když přijdou další. My jsme rádi za každého prvodárce, protože my potřebujeme co největší rozsah dárců, abychom mohli měli ty krevní skupiny, které nám aktuálně chybí. Poprvé přijel darovat krev i Martin Mikeš. Naštěstí se ještě neocitl v situaci, kdyby někdo z jeho okolí krev potřeboval. Byla k tomu dobrá příležitost, takže jsem se bez rozmýšlení k tomu přihlásil. A jaká krevní skupina teď v Českobudějovické nemocnici chybí? Zejména krevní skupin RH negativní, protože těch je pouze 15% v populaci. Stále ale platí, že transfuzní oddělení velmi uvítá každého prvodárce. Všichni pak budou čekat takzvaně v záloze na zavolání, aby pomohli v případě potřeby. Krajský magazín je u konce. Jeho další vydání uvidíte i příští pátek. Mějte se krásně a hezký víkend.